dobří. Máme krásnou slunečnou neděli a my jsme vyrazili na výlet na štatí. Tak to je to překvapení. Jsme tady. Právě jsme zaparkovali. Náš tatínek nás vzal na kolínskou řepařskou drážku. Tak jsem zvědavá, jestli dostaneme lístky a jestli se taky svezeme. Schody pěkně z Pražců. Krásný kovový zábradlí. Nahoře první mašinička, pára, nádherná. Tady stojí připravený vláček. Na babičku. Tam je taky vláček. Jdeme do pokladny. Tatínek už koupil lístky. Nádherný. Tak jsme si vybrali vařán, ten je poslední, ten je poslední, ne, ten je třetí, tam je první, druhý, třetí. A my jdeme do třetího. Takové krásné mašinky, chudinky, starý rezavý. A tenhle jediná v Evropě, oskoklejná točna. Nádherný nádražičko. Nádherný. Tak ten nás poveze. Ano, ten nás povede. Look. Trubí. Jsi to neslyšeli?
Tak to mi uteklo. Dědek tahal řepu, vyrostla veliká, převeliká. Bába za dědka, vnučka za bábu, pejsek za vnučku, kočička za pejska a myška za kočičku. Táhli, táhli, až řepu vytáhli. Vstupovat prosím. A pojedem. Dej chory. Zůstanou. A my pojedem. Pan strojvedoucí už kouká dozadu. Na znamení. Už stejně nikdo nepůjde, tak to zavřem. Tak, hvist a jedem.
Páne, říkám, počkej. A jo, když jsme tam přišli. Musíme jít na ten pár. Mám taky vzít, když už tam jde do fronty. Máme dvě taky asi. My jdem. Jdeš taky pár. Jasně, pak se vrátíme a ty si vybereš ten štítek na hůl a turistický vizitky, jo? On na té hůl ještě já děkuju. Tak. Fíra nahodil mašinu. Závory jedou dolů. Ještě ne, za chvilku. Už to cinká. A už jedou. A jsou dole. Tak, druhý pokus. Už Fíra nastoupil. No, a jeden. Ten cajtlik mu tam chod vykecává díru do hlavy. Tam, co jsme byli my.